Čau lidi, vítejte u dalšího videa, tentokrát další guide na to, jak můžete farmit v průběhu ligy. No, nejlíp si takhle vyděláte na začátku ligy, kdy to chce hodně lidí, což je farmení Wingtar Square mapy a prodávání killu. A to funguje tak, že si jednoduše najdete na Google Poe Wingtar Square map a otevřete si Wikipediu Page of Excelu a půjdete na Poetry a koupíte si každou z těchto 4 stavek. Dohromady stojí cca 50 až 60 chaosu. Na začátku ligy i míň, 40 chaosu. A funguje to tak, že jakmile si koupíte tyto 4 stavky, tak je půjdete prodat. A získáte tím Courtyard mapu, což je Wingtar Square map, kterou identifikujete a půjdete jí. Profit je v tom takový, že do toho investujete 50 až 60 chaosu, podle toho, v jakém průběhu je vaše liga. Já jsem momentálně v druhém měsíci ligy, ze 3 měsíců, Hardcore Legacy ligy. A pro ně to funguje tak, že investuju 50 až 60 chaosu, abych získal stavky. A z mapy mám minimálně profit 40 chaosu až 70 chaosu. Funguje to tak, že boss má 100% drop rate na Vessel of Wingtar, což je potka na Leech, kterou používá většina dobrých buildů. A momentálně žádnou u sebe nemám, takže nemůžu ukázat, jak jsem všechny prodal. Jedna stojí minimálně momentálně 85 chaosů, do mapy už jsme investovali 56 chaosů. Myslím, že tolik mě to stálo všechno, jak jsem to počítal dohromady. A už teď máme v podstatě profit 25 chaosů, cca. Další fáze profitu, který získáte, je v tom, že vy ten kill budete chtít prodat, protože tahle mapa odemyká Shaper's Orb. A Shaper's Orb funguje na upgradeování map v Atlasu na vyšší tier. Myslím, že Wingtar Square je tier 6 orb, takže tier 6 mapu upgradeujete na tier 11. Co se nejvíc používá u Shaper's Strandu, což je asi jedno z nejlepších XP v této hře momentálně. Pak ještě Shaper's Shore, ale to moc lidí nechodí. To je tady, ale je taky fajn. A tady je Wingtar Square, kterou lidi strašně chtějí. Prodávám jeden slot za 5 chaosů. Mám 4 sloty, jak měl livnu mapu. Takže to je 4x5, což je 20 seček. A to je celkem fajn profit navíc. Funguje to tak, že vyjdete mapu, objevíte se tady a musíte zabít 4 guardiany bosse, kterému říkám Zeus, protože se tak celkem i chová. Každý guardian má svůj roh téhleté arény, jeden je tady, další tady, tady a pak tady. Postupně půjdete zabít, což právě teď udělám. Je to tier 10 mapa, ale dával bych si bacha, jestli máte třeba, jestli jedete CI, tak tu choďte tak s 10 000 energy shieldem, nebo podle toho, co jedete za build, že jo, ale doporučuji 10 000 aspoň. A jestli jedete live, tak aspoň 7 000 luck je. Protože monstratu mají increased damage a neradil bych tu chodit lighting damage modům, lighting damage buildům, protože mají vysokou lighting resistance, jestli se nepletu. Yep, 35% víc. A to s lighting buildem poznáte. Já jsem Assassin's Rank, takže mě to vůbec nezajímá. Já jsem full house. Už tak, tohle to byl druhý Guardian. Ten je nejvíc nebezpečný, protože nejvíc nebezpečný na té celé mapě jsou v podstatě ti jeho minioni 2, kteří vás, no mě, kousnou například za 4-5 tisíc, což není fajn, ale trvá mi to dlouho se ke mně dostat, takže se to nestává moc často. Tady bude za chvíli další Guardian. No, taky se tu dobře farmí vyšší tier mapy. Že pozitivní. Taky mini přivídělek. Ještě nafarmit mapy. A mapu. Další boss
skoro nic nedělá, jenom vyvolává tyhle ty šaškárny. Jestli nemáte Regen build, tak bych tomu nechodil. Mně to něco bere už, když jsou mě 4 nebo tak. Proč jsem to vzal, je to zračka, ale mu to. To byl 3. boss a teď půjdeme ke 4. Cestou zabijeme pár mobek, protože... Proč ne? Jinak žádali jste guide na můj build. Teď bych měl taky už udělat, co? Ale chytrý lidi, co by hledali, tak by to našli na internetu, ale i tak to udělám, protože je to možná trošku složitější na to expení. Ne, dostat se do bodu, kde jsem, no, třeba. Tady ten je nejvíc nebezpečný, když to je retardovaný, a teďkom nestihl nic udělat. A to uvidíte u bosse. Takže zabili jsme 4 guardiany, v každém rohu jeden. A boss se nachází cca tady, v prostředku mapy, kde má dveře. Ty dveře neotevřete, dokud nezabijete 4 guardiany, takže je musíte zabít. Za chvíli k ním dojdeme, jestli teda nejsou vysedy, dobře. Cestou zabijte mobky, protože prostě proč ne? A dobře, kecal jsem je to tady. Prodávání bosse funguje tak, že... No, jinak. Boss funguje tak, že má 3 fáze, něco jako Shaper, ale o hodně jednodušší. Tady bych to ještě vyklíroval, protože to budou vaši lidi, kterým to vede prodávání, kteří jsou low level. Příklad. Je to mohlo jedno tak scipnout, nevím. Radši to dělám. Jakmile dojdete k aréně, otevřete dveře, že jo, dojdete k aréně. Tady si dáte portál. Jdete do arény. Jakmile kliknete na tuhletu stavku, tak z nebe spadne, říkám Muzeus, jak se vlastně jmenuje, něco vesel. Myslím. Avatar of Thunder, tak jsem kecal. Nic moc nedělá, až na jeden spell, který je u něho složitý. Bude spawnovat postupně guardiany. Jednoho, potom 2, potom 3. Jediný spell, kterého bych nestal, no ještě ho neukázal, nevím jestli ještě ukáže. Další 2 guardiani, že jo? A potom spawne, jakmile ho zabijeme další fázi, tak spawne 3 najednou. Což už je celkem složitější, ale stále je to v pohodě. Možná tak, já mu dám takovou šanci, aby ukázal ten skill. Pojď, ukážu. Tohle to není on. To je Earthquake. Tady to, k tomu nikdy nechoďte, 10 000 to bere. Naradil bych. Možná i víc, jestli budete šoklí. No, pošleme ho do další fáze. Si tady spawnou 3. Jeden z nich to taky dělá. Ten výbuch. K tomu fakt nikdy nechoďte, je to riskantní. Bolí to ještě víc než ti malinkatí minioni, co to občas jsou. No teďkom ho nechceme zabít, takže ho nahitujeme cca na 10% HP a odlogneme. Mohli jste vidět, že mám málo HP. Vám, že neumřel v té setní sekundě, co jsem tam ještě byl, ani jsem to nevěděl. Ale snad ne. A takhle jsme použili logout makro, aby jsme to vůbec mohli prodat, bo jinak by to nešlo se Zendreincharem. Moc damage a nejde ho zastavit ten damage. Loading screeny mám stále dlouhé, protože jsem někdy si koupit SSDčko. Takže asi tak. Yeah. Fajn, taky, nice. Kdyby někdo chtěl vysvětlení, jak fungují moje logout makra, anebo makra, které používám, tak na to taky někdy můžu udělat video, ale není to nic neznámého, používá to hodně lidí, je to dokonce i povolené od GGG, že můžete používat logout makro nebo jiná makra například na odpovědi, nebo na lomeno hideout. A vážně nevím, co teď s mýma loadingama, že to jde tak pomalu, ale nebudu to řešit. Jak tomu hrabe. Možná to padne, doufám, že ne. Jak bych to musel stříhat. No. Jednoduše. Teďkom přijde ta nudnější část, kdy budeme prodávat naše 4 spoty, jeden spot za 5 chaosů. A
To pravděpodobně střihnu, nebo uvidím, jak to půjde, jak rychle to půjde. A že tak uvidíme se, až seženu všechny 4, protože to někdy trvá. A vlastně vám ještě řeknu, že prodávejte to na trade 820. Tam mají nejvíce lidí, co se pro tohleto schánějí. Jsem na 820? Já jsem. A potom přepínejte trady, že jo. Dva. Potom 3, až do 5 nebo do 6, bo pak už to nemá vůbec cenu tam psát něco. A nevím, proč mě ten týpek pozývá. Nebudu to přijímat. No, jeden člověk, no, další člověk, tak to asi ani nemusím stříhat. Možná. Bych mohl udělat to, že bych to napsal 2, že jo. Doporučuji od každého z nich přijímat kurenci hned, jak se objeví, na to zapomenete. Tak když se aspoň pamatujete. A jakmile uvidíte šaška, že tam vejde, tak tam hned běžte, protože nikdy nevíte, co to je za člověka, může vám chtít vyžrat kill a i vaši flašku. Což by bylo hodně na nic. Ale napsali byste GG, že on by dostal pravděpodobně ban na den a flašku by vám vrátili, ale kdo se s tím chce štvát, že jo. Takže radši tam jít, a když tak jestli jde do areny, tak zkuste to zabít před ním. Tak bych to řešil. A pak ho reportnout, jinak by dostal ban na den, takže se to hodí. Když jsme u 3 lidech, takže ještě jeden, to jde celkem rychle. Kurva. TF? A. Teda jednoho radši, protože bych na ně zapomněl. A přijmeme jednoho za... Proč se mi to laglo? Jo, a tady toho jsem ještě netradu, a tady toho přijmu asi za 30. Protože budu good guy. Jo, ten ještě nezaplatil. Valde tam nejde, jde. Nice. Yep, poslední člen naší party, který platí 3 chaosy, protože si o to řekl, já jsem hodně. Tak, napište jim... Ne, arena. Napište jim tohle, vejdete do mapu. Počkáte, jakmile se napojí všichni 4 z nich. Protože jinak by to bylo o ničem, abyste jim nic neprodali. Jestli se někdy stane, že zabijete... To se mi možná teď stane, uvidíme. No, už to jsou, řeknu to potom. Půjdete tam a budete ho zabít. Doufám, že... nepozeral jsem to dobře. Někdy se s mým buildem stane, že jsem ho zabil, že nejsem se odlogil. Oni tu vidí orp, ale já už nebo, já už mám toho. Tak. Jo, už jdou? Nice. Yep. Tak a takhle se dá taky nějak vydělat, pokud nechcete zabíjet Azirista, jestli vás to nebaví, anebo jestli je pro vás nějaký jiný content těžký. Tak je tohleto fajn, jednoduchý content. 18 chaos, normálně by bylo 20, ale taky fajn. Nejlepší role, co můžeme dostat za flašky je... Magic... kurva, sakra. 10% lighting pene. Druhý nejlepší role je added lighting damage to spells. Třetí lighting damage to attacks. A čtvrtý nejhorší role, ale taky má cenu, že profit je tam taky, by byl 20% physical damage to lighting damage, což používají physical damage, které chtějí vysoký leech. Například Blade Vortex, pokud nejedete na Chaos Damage Flow. A my dostaneme třetí nejhorší roll, co můžeme. V podstatě bych řekl, že to má skoro stejnou cenu jako ten čtvrtý. Physical Damage, a to je to samý, že jo. Penetration se prodává za 100, myslím. No, za 100, já už jsem své prodal. A Spell Damage, to ani žádný není. Do spellu. No, tak to hodím na 85 chaosu. Se někdo ozve v průběhu za půl hodiny. Takže 85 seček, 18 seček z... No, normálně byste měli 20 seček z lidí, že jo. Takže 105 chaosů v podstatě a investovali jste 50 až 60. Takže váš profit je
55 až 45 chaosů za jeden run jednoduché mapy, kterou je lehké získat, protože na Poetradu prodává každý stavky jako blázen. A někdy levně, takže si někdy vyděláte víc. Takže Wingtar Square farmení doporučuju, když nechcete běhat Shapera nebo Uber Azirku nebo něco takového. Nic, uvidíme se u dalšího videa. Kdyby byly nějaké otázky, tak pište do komentářů nebo mi napište na můj profil, který bude taky v popisku videa. Zatím zdároši.